GBB the King, co zas také? Například ty vůbec nevíš, co to znamená. No to neví vůbec nikdo, kromě mých kámošů samozřejmě. A mám vůbec nějaký kámoše? Jo, to se necháme na další video, jo. To jméno totiž pochází ze hry Brawl Stars. A v roce 2020 jsem si dal přezdívku v Brawl Stars Golden Big Box. Věřte tomu nebo ne, ale udělal jsem si YouTube kanál s jménem Golden Big Box. Ale byl to můj druhý účet. No teďka druhý účet. Původně to byl první účet, ale můj druhý účet jako 2022, tak nakonec se stalo, že on vypuknul a zapomněl jsem na ten hlavní účet jako 2020. Ale nakonec mě to jméno připadalo moc dlouhý. Takže jsem si udělal nový kanál, který se jmenoval GBB. A ano, to je ten aktuální účet z roku 2022. Mimochodem v tu dobu jsem si udělal můj první instagramový účet a dal jsem tam fotku, tu fotku, kterou teď víte na obrazovce. Mně napadlo, že to je zase moc krátký jméno, protože potom vyšlo taky popisovače v tu dobu, což je takový zavináč, GBB King třeba například, takže to trošku spojilu. Ale je to, mě GBB, tak tam nevyšlo, protože už jsem to měl zabraný, samozřejmě. Tak já jsem tam dal, mě napadlo, že tam jako něco se mě jako vyjadřuje. A golden, jako koruna je zlatá třeba. A kdo nosí korunu? Samozřejmě král, takže GBB the King. A teď GBB the King, což jsem já, tak má už nějak 250 odběratel. Víte, jak to vzniklo. Mimochodem budu rád, když mi dáte like a odběr na tenhle kanál, protože to je druhý kanál, na který budu možná natáčet víc, anebo budu nějaký netradiční videa. Zapomeňte mi samozřejmě dát odběr na můj hlavní kanál, který teď máte na obrazovce, a nebo bude v popisku videa. Já když mluvím o těch odkazů, tak vám chci říct, že na mém TikToku budu dělat streamy, na kterém můžu dávat růžičky, a ty růžičky dokážu proměnit v reální peníze, protože mám takové nějak problémy tam připojit PayPal, že by se mi nějak dával také peníze a takhle. Nemáte vůbec žádné peníze, no už jsem vlastně zmiňoval, že můžete odbírat tak zadarmo. A taky vy můžete dát znovu vaneček na oba dva kanály, pokud chcete mít více jako upozornění na moje videa, aby si mohlo být třeba první hned, když sleduje to video.